Začneme u žen. Dáme přednost ženám. Absolutní vítězka ženy je startovní číslo 47. Rakouská závodnice. Prosíme, no. Jekaterina Ibrager, Austria. Já vím, že se připravuje na mistrovství světa za 14 dní v Itálii. Bude prezentovat Rakousko. Jsem rád, že u nás startovala. We are very glad that we are here at our contest because you will represent Austria on World Championship NABA in Italy in 2 weeks. Absolutní vítěz mistrovství České republiky 2018 na WFM Czech Republic se stává se startovním číslem 42 Michal Kastelina.